Takže ahoj, já se jmenuji Lucky Luke a vítám všechny farmáře a farmářky u hry Farming Simulator 2015. Možná se teďka divíte, pokud jste neviděli video na hru War Thunder, že teďka před váma je tady obraz mé webkamery a to je z toho důvodu, že jsem říkal, že bych chtěl nahrávat z webkamery, protože bych chtěl, aby tady ty videa byly trošku osobnější, protože jak jsem i já říkal, tak když pokud třeba se dívám na nějaký let's play a je tam vidět ten autor nebo ten prostě komentátor toho videa, tak mi to přijde trošičku lepší. Že jakoby je to takový prostě je to víc osobní, teda aspoň pro mě, tak jsem si říkal, že by to třeba mohlo být lepší pro vás. A tak teda z toho důvodu jsem se rozhodl, že bych natáčeli přes webkameru. A teďka teda se vrhneme, co nás bude čekat tady v tom díle, tak určitě bych s váma chtěl teda něco probrat trošku. To za prvý a za druhý teda, teď budeme ještě sklízet tady tu řepku. Tady, jak jsem říkal, v tady té mapě tuším se nedá, nebo nevím určitě, jak se to tady uskladňuje prostě třeba řepka nebo prostě jiný typ prostě rostliny. Nevím, jak se to dělá, takže bohužel se to musí hned prodávat a já si myslím, že si můžeme na to rovnou vrhnout. Teda brzo ráno, protože jako správný farmář, že prostě musí brzo ráno vstávat a už vlastně musí obdělávat pole nebo prostě se starat o svý pole. Takže i my jdem na to a já teda se rovnou můžu pustit první věc, co teda jsem s váma chtěl probrat. Jinak teda stroje mám furt stejný, vlastně to vám ještě můžu akorát ukázat, jsem si akorát pořídil tady ten sběrací vůz. Jsem teda musel něco ještě trošku prodat, nějakou tu řepku, že jo, a tak jsem si teda koupil tady ten vůz. To možná, kdyby na to náhodou došlo, tady můžeme sklidit tady tu slámu, ale to nevím, jestli na to dojde. Takže se rovnou vrhneme tady na to sklízení tady té řepky. Takže můžeme jít na to. Co jsem teda s váma chtěl probrat, tak to je určitě to, že já jsem hrozně rád a chtěl bych vám za to poděkovat za sledovanost mých videí. Je to určitě, je to hrozně dobrý, ani jsem to nečekal, že třeba ten farming bude mít takovou sledovanost u každého videa, třeba 60-70 shlédnutí, to je super. Ale chybí mi tam jedna věc, nebo dvě věci, ale jedna věc určitě je dost podstatná. Protože u toho videa je třeba, nevím, 60-70 shlédnutí, ale není tam, jsou tam třeba nějaký ty lajky, to je super, děkuju vám. Ale prostě chybí tam, ježiš, proč teďka se tady točím, jak blbec, no, to je jedno, no. Uf, tak ještě jdeme na to jednou. Sakra, tak dobrý. Ale prostě chybí mi tam, no já nevím, prostě taková od vás odezva, no, prostě, že není tam žádný komentář, protože já chápu, že třeba nejsem dokonalý, určitě mám v té hře nebo ve své tvorbě nějaké rezervy, ale prostě chybí mi tady nějaká, řekněme, podpora od vás, co se týče třeba rad. Co se týče, já nevím, prostě nějakých komentářů, ať už pozitivních nebo negativních. Prostě taková motivace třeba, co dál zlepšovat. Ježiš, takový to nebylo moc dobrý. Prostě co dál zlepšovat a to tady prostě mi chybí tady těch, prostě u těch videí. Takže to bych byl prostě rád, kdybyste třeba napsali nějaký komentář, ať už pozitivní nebo negativní, to je jedno třeba, jestli se vám tady to video líbí nebo nelíbí, co byste chtěli, třeba byste mi řekli, do prčic už nehraj tu Ameriku, my chceme tady prostě si zahrát nějakou jinou mapu, nebo prostě já nevím, prostě kurník už tam dej nějaký jiný stroje moderní, kde se má na tady ty starý stroje koukat a podobně, prostě něco takového bych prostě věděl, jo dobře, tak já to teda změním, OK, když to teda budete chtít, tak třeba bych to změnil, pokud to teda nebude vyloženě proti mé srsti, a předpokládám, že ne, ale prostě chybí mi nějaká odezva od vás, no a to bych právě chtěl, abyste mi tam nějaký komentář k tomu napsali, jestli se vám to video líbí, nebo ne, a po případě, co mám změnit. Takže to je asi taková jedna z věcí, kterou jsem s vámi chtěl probrat. Protože já třeba nevím, jestli vám tahle ta mapa vyhovuje, nebo tady ty stroje si vám vyhovujou, nebo nevyhovujou. Jestli třeba všechno dělám dobře, můžete mi klidně poradit, že? Protože jako já to chápu, že prostě nejsem úplně nejlepší prostě hráč farmingu, to určitě ne. A mám určitě své rezervy, ale prostě chtělo by to, abyste mi prostě napsali něco, no. Abych prostě věděl, co mám když tak zlepšit, nebo nemám zlepšit. Takže to je určitě ta hlavní věc,
kterou jsem s váma chtěl teda probrat. A pak ještě věc druhá, co mě trošičku chybí a trochu mrzí, že vlastně sice jsou tam nějaký shlédnutí, nějaký lajky, ale prostě že škoda, že třeba nedáváte tolik odběry. To já chápu, že to třeba není teďka, protože samozřejmě každý si ten odběr musí zasloužit, to já to chápu. Ale prostě mi to trošičku chybí, no, jakoby. Vlastně řekněme trošku ty jako nějaký ty stálejší fanoušci, nebo jak to mám prostě říct. Já chápu, že jsem zatím natočil pár videí, tak je to třeba kvůli tomu, že v podstatě ještě nemůžete vědět, jestli v tom budu pokračovat, nebo se vám možná moje videa tolik nelíbí, ale určitě bych i za ty odběry byl hrozně rád. Pardon. Hrozně rád. A trošku mi to tam prostě chybí, no. Tak pokud byste teda byli ochotní, tak bych byl určitě rád, pokud byste teda dali do toho pod video nějaký komentář a prostě nějaký vyjádření, co se týče mé tvorby. Jestli se vám to prostě líbí, nelíbí, co se vám když tak nelíbí, klidně to napište, jako já to chápu, že jo. To teda samozřejmě pokud možno bude slušný, pokud to bude ty debile radši chcípni, než abys natáčel a podobně, tak samozřejmě na takovýhle komentáře reagovat nebudu, že jo, ale pokud to bude něco, prostě řekněme, bude to konstruktivní kritika, prostě bude tam něco, že třeba tohle se vám moc nelíbí, nebo já nevím, zvuk není dokonalý, nebo tak to bych asi teďka nenapravil takhle rychle, ale prostě něco, třeba chcete jinou mapu, chcete jiný stroje, nebo něco takového, tak abyste mi to prostě napsali, no to je to hlavní. Co jsem teda s váma chtěl mluvit. A abych teda pak zabočil do nějakých plánů, tak to už jsem vám vlastně říkal, že teda bych chtěl hrát na tady té mapě, možná, že třeba bych ještě zkusil si zahrát a to když tak by mohlo být třeba nějaký video, ale to spíš tak jako testovací. Třeba teďka vyšla Varmia, což myslím, že na verzi 2013 byla taky velmi dobrá mapa. To jsem ji taky hrál, chvilku. Takže třeba bych to mohl zkusit tady, dejme tomu nějaký to video. Pak mi taky nějaký fanoušek psal, že by teda chtěl nějaký tutoriál, tak no, tak asi zřejmě, nebo už tom tak nějak natočený, tak bude asi tutoriál, jak vkládat módy do hry. Jako, on teda říkal mapu, ale v podstatě, že jo, ty módy a mapa, a mapy, to je vlastně všechno stejný, že jo, takže to jako je prostě to stejný, takže nevím, co bych k tomu dál dodal, tak vlastně ten návod pravděpodobně bude. Ale jakoby, teď nevím přesně, kdy jako mám to mít už natočený, ale uvidíme, kdy to vydám, no, protože já teďka třeba hraju i jiný hry, třeba hrám hlavně War Thunder, co se třeba i můžete podívat na video. Teď jsem taky hrál, ten farming jsem bohužel trošku teďka nehrál, takže ani jsem vlastně moc nepostoupil v tady té mapě. Jsem jenom tady vlastně sklidil, no prostě pár, jenom kousek tady toho pole jsem udělal a jinak nic. Na tu řepku, takže to snad do příště se zlepší a já jsem to hlavně chtěl tady to právě dát tady to video hlavně kvůli tomu teda, abych vám řekl, co se týče těch komentářů, protože fakt jako mě by to hrozně pomohlo a třeba i vám, protože já bych svou tvorbu pak mohl trochu zlepšit a určitě by to prostě mohlo pomoct všem. Jinak jste si asi mohli všimnout, že mám nové intro, teda bohužel to není úplně ideální s farmingem, je přece jenom trošku akčnější, ale tak snad to nebude vadit. Když tak ten tvůrce, protože tato intro jsem si nevytvořil sám, je to teda děláno, je to teda vytvořeno v programu Sony Vegas. Takže a tvůrce toho videa, protože, jak říkám, nevytvořil jsem si to sám, takže tvůrce tohohle videa bude, nebo intra, pardon, bude v popisku videa ještě. Pokud chcete víc informací o tomhle intru, tak se koukněte na video War Thunder. Je to druhý video, se to jmenuje Nepovedená bitva. A tam když také víc informací. No a teď už se pojďme věnovat asi tomu farmingu, protože tu už jsem asi řekl, co jsem chtěl. Ty odběry a hlavně teda ty komentáře. A tady doufám, že se mi podaří nakoupit, já ani nevím, kolik tady stojí ty pole, ale vím, že když jsem hraju tu americkou mapu, tu Old Family Farm, tak ty pole tam stojí pár set dolarů nebo euro, teda v tom případě. Takže to se tam dá koupit, jak to stojí tady nevím, ale to asi nebude o moc dražší, tak
Tak bych si pak nakoupil další pole a by jsme pak mohli to trošku rozjet. Tak ještě teda asi si budu muset stáhnout mod Follow Me, protože když třeba budu sekat trávu, tak určitě se to vyplatí. Já teda doufám, že to bude trošičku lepší jako ve Farmingu 2013, že vlastně tam v podstatě vždycky, když třeba měli nějaký zpoždění, nebo jak tomu říct, tak vlastně tam hned jeli naplno a když jsem třeba tam byl nějaký ten, když jsem tam třeba obracel, na nevím, nebo prostě jsem tam řádkoval, tak prostě vždycky tam pak jeli na plný výkon a samozřejmě ten stroj to nestíhal, takže tam pak byly mezery. Tak to bylo na prd, no. Tak to sklidíme ještě chvilku čas, tak ještě se můžeme podívat na tu slámu potom. A dáme si třeba podestýlku pod, až tam budu mít ty krávy třeba, tak... No, nebo já to asi, no, uvidíme ještě, no. Jinak stroje mám tady všechny stejný, akorát jsem si nainstaloval, tam je vlastně nový Bizon. Bizon rekord na novinkách, na LS novinkách teda, takže... Si mám to dobře, to mám. Musím do kombajnu. Takže ten možná taky bychom mohli někdy zkusit. Už to je naskladněný, tak to je dobrý, takže můžeme vyrazit. Jak říkám, bohužel jenom prodat. Ježišmarja, ten kombajn nějak jíždí, snad to teda nebude vadit. Já ani nevím, jestli tady má nějakou tu brzdu, tak jestli to tady je nebo není. Tak abych se přiznal, to nevím. Takže to odjedeme někam teda do toho, kde vlastně nemáme, tak si můžeme rovnou podívat. Ne, takhle ičko, pardon. Jaký jsou tady ceny? Takže řepka, přístav, tak to je to druhý, myslím, protože to je tady. Když se podívám jenom na mapu. No já někam pojedu, to je jedno, on ten rozdíl tady nebude tak velký. Tak tady vyjdeme na cestu a pojedeme teda to prodat. A ještě teda asi si tady dáme nějak, protože tady to video by bylo jinak moc krátký, tak ještě teda si dáme tu slámu. Teďka nevím, jestli musí se asi dávat blinker. Tak jinak já nemám řidičák, takže jestli budu dělat nějaký chyby, tak se omlouvám v tom řízení, ale jako prostě nemám řidičák, takže když teda už samozřejmě je 27, takže jako bych ho teoreticky mohl mít, ale nějak se do toho nehrnu, zatím teda to až tak tolik nepotřebuju. Tak otevřeme bránu. Otevírám to dobře, ne, vlastně já zase musím dát toto. Tady vlastně jak je ten univerzální úsek mám, tak tady si vlastně můžu i vlastně umístěvat ty balíky, aby prostě nepadaly, takže to je samozřejmě velmi dobrý. Když já teda používám, protože tady abych se s tím, to je taky druhá věc, jo, protože ta sláma samozřejmě nedá nějakou práci a podle mě je zbytečný, abych to tady nějakým způsobem prostě dělal z toho balíky, protože tady toho bude většinou málo a pak je to podle mě zbytečný, jo. Tak si ještě zajedeme tady na pole a když tak ještě s tím poršritem, tam ještě když tak pozbíráme tu slámu. Ještě chvilku, ještě na to čas je. Dobrý, tak můžeme jet. A to bude asi teda pak už asi konec tohohle videa, protože si myslím, že už bude dostatek času. A já pak teda samozřejmě taky trošku budu hrát, aby jsme když tak se trošičku posunuli, přece jenom tady to bylo jenom takový, to bylo přece jenom bylo takový, jakoby řekněme, ukázka první video. A co se týče dnešního videa, tak to jenom hlavně bylo o tom, abych se vám mluvil, co se týče těch komentářů, fakt bych si to přál, protože bych svůj tvorbu třeba rád trošku zdokonalil. A jinak to prostě nejde, jako než, když prostě vy, když vy mi poradíte, že jinak to prostě nejde. Jako já až tak už dobrý nejsem, a, takže si vůbec jo, je to dobrý. Tak si můžeme vyrazit. Prostě bych byl rád, abyste mi prostě napsali, no, to je takový to hlavní,
taková ta hlavní myšlenka tady toho videa. A taky samozřejmě, abych se vám trošku ukázal, abyste viděli. Říkám, že to, aby to bylo trochu prostě osobnější. Když to teda není moc, jakoby ta webkamera, to okýnko není moc velký, ale ten program, co já používám, Raptor neboli AMD Gaming Evolve, protože jak jsem vám řekl o té grafické kartě, tak to nějak nejde jinak a tam se to nastavit nedá, takže bohužel. Když jsem používal třeba OBS, nebo já ho teda mám, ale nejde mi to bohužel. Tam je takový bug, to už jsem vám říkal, takže to nebudu znovu opakovat. Když tak, kdyby teda někdo chtěl, tak bych to zopakoval, ale jinak to není si potřeba. Takže bohužel tam je ten bug, tak i to okýnko, no, nedá se svítit. Jinak mi taky napadlo, jestli bys někdo nechtěl někdy zahrát nějaký multiplayer, proč ne? Jako zatím teda bez natáčení, ale prostě jen tak, kdyby třeba někdo si z vás chtěl zahrát, tak klidně si můžeme. Jenom teda bych prosil, aby tam spíš teda asi byly ty původní stroje, no, protože přece jenom jako já taky nemám tolik strojů, abych tam kvůli nějaký třeba mapu si můžu stáhnout, třeba hraje se od Sophieho ta mapa logicky, tak pokud aby se hrála, tak třeba jo, to bych sem si stáhnul, to proč ne, ale abych tady stahoval několik desítek strojů, to fakt jako nějak nemám zapotřebí, tak kdyby třeba se hrálo hlavně s těma původníma strojema, co jsou v té hře, tak klidně si s váma i zahraju a kdyby jsme vytvořili nějaký dobrý tým, no tak klidně to můžu i natočit, proč ne. No jinak já už asi teda budu za chvilku končit, protože si myslím, že jsem řekl to, co jsem chtěl, tady to už si pak můžu, a to tady ještě sklidím to hlavní a pak to když tak někam odvezu. Pravděpodobně to odvezu tam ke kravám, takže do kravína asi, jako po destýlku, ale možná to prodám, jestli to tady jde, uvidíme. No a příští video teda, pokud mi nějak záleží samozřejmě, co mi napíšete do komentářů, pokud mi napíšete, že nechcete, abych hrál z té americké mapy, to Old Family Farm, tak OK, tak já budu hrát tady tý polský, nebo třeba i z jiný. Tak říkám to od Sophieho, jako pokud by byl nějaký velký zájem, budíš, ale prostě si myslím, že fakt jako tady ta mapa je hrozně velká a na to, abych to prostě tu mapu sám utáhl, jako to není asi moc ideální, nebo teda mi se to úplně moc nelíbí, jako když to někdo chce hrát, tak budíš, ale ještě jsem si nějak rozjel. Tak jako budíš, no, ale prostě mi se to až tak tolik nelíbí a nevím, no, rád mám mapy, kde prostě to prostě farmářím na hodně těch polích a prostě tu mapu využiju, to je jako takový jednoduchý účel, tak no, tak já si myslím, že už to bude všechno. Takže já vám děkuju za pozornost a doufám, že se teda uvidíme u dalšího videa. Jak říkám, byl bych hrozně rád za nějaký komentáře, co se vám líbí, co se vám nelíbí, co mám hrát, nemám rád, opravdu, jakoby chybí mi taková trošku ta podpora od vás, ale to bohužel asi není, co jsem tak sledoval, asi jenom můj problém, což je asi takový trošku rozšířený problém, že prostě ty fanoušci nebo ti fanoušci nekomunikují s tím tvůrcem, no, protože pak jinak ten tvůrce vlastně neví, jestli to, co dělá, je vůbec dobrý, jestli to, co dělá, se vám líbí a tak dále, takže já prostě doufám, že teda mi fakt napíšete nějaký komentář, co se vám líbí, co ne. A teda děkuju vám teda za sledování tohohle videa. Pak bych teda určitě chtěl vás poprosit, jestli teda byste mi dali nějaký ten like, odběr, komentář. A to asi bylo všechno pro tohle video, takže se uvidíme snad někdy příště, já teda doufám. Takže se ještě jednou mějte a čus.